Asi to znáte taky. Po zimě jsou vždycky silnice plné děr a výmolů. Silničáři pak až do konce léta všechny silnice opravují. A další léto je vše na novo. Vše je samá uzavírka. Důvod, proč u nás silnice vypadají tak, jak vypadají, není jenom jeden. Je jich hned několik a bohužel každý z nich k tomu svým dílem přispívá. Za prvé, podnebí. Česká republika leží v mírném podnebném pásu a je tu možnost v létě skočit do vyhřátého rybníku a naopak v zimě vyrazit na lyže. Tyto změny teplot nesou i jeden faktor, který úplně neprospívá silnicím. A tím jsou teploty pohybující se okolo bodu mrazu. Pro vozovky je nejhorším počasím jaro a podzim, kdy se teploty pohybují okolo nuly a je vyšší výskyt vlhkosti. Například máme přes den plus 4 stupně Celsia a v noci přituhne na minus 5 stupňů Celsia. V takových podmínkách i malá prasklina v asfaltu může způsobit velký problém. Do malé praskliny zateče voda po dešti nebo zrostátého sněhu a následně voda v asfaltu zmrzne. V tu chvíli se voda změní na pevné skupenství a začne zvětšovat svůj objem a roztahovat se. Je to jasný fyzikální děj, takže to, co následuje, je nám asi jasné. Asfalt nevydrží tlak vody, uhne a následně se prasklina zvětší. Pokud máme takovéto změny teplot po několik dní, tak se prostor pro vodu neustále zvětšuje a z malé praskliny je rázem hluboká a několik centimetrů široká díra. Pak už stačí jen pár průjezdů kamionů a je zaděláno na problém. Na frekventovaných silnicích, kde projíždí hodně nákladních vozidel, dokonce stačí pouze jeden den, aby se na místě vytvořil hluboký výmol, který vyžaduje nutnou opravu. Bohužel, opravy v chladném počasí jsou velmi drahé a také často velmi neúčinné, protože asfaltová vrstva se dokonale nespojí. Za druhé, přetížené kamiony. O České republice je všeobecně známé, že je tranzitní země. Přes Českou republiku jezdí denně tisíce kamionů, což by pro naše silnice nebyl zas takový problém. Ale pouze v případě, že by kamiony nejezdily přetížené. Podle studie ředitelství silnic a dálnic, jeden přetížený kamion opotřebí silnici jako 35 000 osobních aut, což je neuvěřitelné číslo. Kamiony nejvíce opotřebují komunikaci v případě dobržďování, kdy se hromadí kinetická energie směrem na přední nápravu. Přetížené kamiony nejčastěji vytvoří mikrotrhlinky a co se stane dále, to už víme. Za třetí, rozpočet a byrokracie. Správa a údržba silnic se samozřejmě snaží ty největší průšvihy řešit už v zimě. Cestáři prostě přijedou na místo, díru v rámci možností vyčistí a vysuší a následně položí takzvanou studenou balenou. Pokud se záplata udělá kvalitně, může vydržet s přehledem i celou zimu. Jenže stačí malinká prasklinka, do které v zimě zateče voda a jsme tam, kde jsme byli. Na první pohled se může zdát, že cestáři se o naše komunikace nestarají tak, jak by měli. Ale rozpočty správců silnic jsou velmi omezené a musí se rozhodnout pouze pro opravu těch nejhorších úseků. Z tohoto důvodu se často provádí oprava formou záplaty, která, jak asi víme, moc nevydrží. Komunikace je pak flekatá a vypadá jako dalmatín. Pokud bychom se podívali do zahraničí, tak rozpočty státních kas na opravu silnic jsou daleko větší a štědřejší. Proto například v sousedním Rakousku dělají výměnu obrusných vrstev, tedy asfaltu, nejdéle každých 10 let. Oprava spočívá v tom, že silniční fréza naruší a odstraní vrchní asfaltovou vrstvu, aniž by porušila nosné konstrukční vrstvy a následně položí nový asfaltový koberec. Oprava takovýmto způsobem je velmi rychlá a efektivní. Během týdne se může zvládnout opravit i několik kilometrů silnice. Například nejrychlejší finisher na světě, tedy stroj, který pokládá asfalt, jede neuvěřitelných 20 km v hodině a může pokládat asfalt v celé šíři silnice.
To znamená, že pokud by stroj jel 5 dní v týdnu po dobu 8 hodin, tak by položil asfalt na komunikaci o délce 800 km, což je krásná představa. A celé video zakončíme radou na závěr. Asi je všem jasné, že se jen tak výtluků a výmolů na silnicích nezbavíme. Řidič by měl vždy přizpůsobit jízdu, aby mohl předvídat situaci na silnici. Ale málo kdo ví, že pokud najedete do výtluku, které nebylo možné předvídat, a dojde třeba k poškození kola u auta, tak můžete u správce komunikace nárokovat finanční náhradu a opravu vozidla. V tomto případě je nutné okamžitě pořídit co nejvíce fotek, jak utrpěného poškození, tak díry v silnici. Navíc v dnešní době máte vcelku vysokou šanci se dovolat finanční náhradě, jelikož všechny instituce jsou na tuto situaci připravené a pojištěné. U dálnic a silnic první třídy je správcem silnice Ředitelství silnic a dálnic, tedy zkráceně ŘSD. U komunikace druhé a třetí třídy je to Krajská správa údržba silnic. A pokud se jedná o neoznačené silnice ve městě, tak se s žádostí o náhradu můžete obrátit na město. A jaký názor máte na stav komunikací v České republice vy? Dejte nám vědět do komentářů a pokud se vám video líbilo, zanechte like a dejte prosím odběr. Dokonce. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.